Ahoj, zdravím všechny. Máme tady jubilejní 50. díl. No a taky samozřejmě potřeba se taky trošku ohlídnout zpátky. Uteklo zhruba půl roku, podařilo se mi natočit 50 dílů něčeho o grilování, tak doufám, že vás to baví, že vás to inspiruje, že se třeba i něco naučíte. No a hlavně doufám, že se vám ty videa líbí. Samozřejmě, co se týká videa a zvuku, je tam spousta chyb, hlavně toho zvuku, co se týká, tak jsem s tím docela hodně dlouho bojoval. Je tam slyšet spousta nádechů, výdechů a podobných věcí, které by tam samozřejmě být neměly, no bohužel je to tak, jsou tam a už s tím nic neudělám. I co se týká videa, tak tam samozřejmě jsem došel, aspoň doufám, že jste to zaznamenali, k nějakému trošku pokroku, kdy se zlepšila kamera, zlepšil se obraz. Je lepší trochu i ten střih, který není tak brutální někdy tam nejsou tak dlouhý prostoje. Takže budu se snažit dál se zlepšovat, samozřejmě občas je to náročný, teď přes zimu to bude ještě náročnější zase se světlem, protože je brzo tma, takže se musí točit za umělého osvětlení. Takže tam to zase taky se musí dělat trošku jinak. No a snažím se, tak doufám, že vás to baví a sledujte mě dál. No a dneska si uděláme to, čím to vlastně všechno začalo, to znamená první díl byla vepřová roláda, tak dneska si ji uděláme znova. Uděláme ji samozřejmě trochu jinak, než jsme ji dělali minule. No a můžete potom porovnat ten střih, zvuk, obraz a tak dále a porovnat, který díl se vám líbil víc. Já si teda myslím, že to bude tenhle ten a uvidíte. No a myslím, že už bylo řečí dost, tak jdeme se na to vrhnout. Vidíte, máme tady spoustu ingrediencí, které vlastně do té roády chci dneska nacpat. Takže bude to zase vynikající záležitost, samý dobroty tam budou. No a můžeme začít. Jako první jsme roztopili grill, budeme zase grilovat nepřímou metodou, takže uhlí jsme zapálili jenom z jedné strany, aby nám to hořelo postupně, aby nám to moc nežnulo, aby nám to hezky vydrželo po celou dobu grilování, co potřebujeme. Budeme grilovat zhruba tak 2 hodinky při nějakých 180 stupních, takže podle toho si uspůsobte ten grill, aby to tak nějak bylo. Úplně první, co uděláme, že si vlastně některé ty věci, které přijdou dovnitř do té roády, tak si je dáme do grilu, protože chci, aby byly ogrilované i ty věci vevnitř, aby nebyly v uvozovkách upečený, ale aby byly pěkně ogrilované i ty věci vevnitř. No a tu zeleninu a ty klobásky si teď dáme do toho grilu, aby se nám to pěkně opekly, aby to bylo super. Česnek jsem si takhle pěkně rozříznul a dám ho takhle ogrilovat, pak ho z toho úplně perfektně dostaneme a bude to úplně bomba. To samý s cibulema. No a dám si tam opít si ty papriky, ty pak pěkně voloupeme, aby nebyly tvrdý v té roládě. Bude to perfektní. No a zatímco se nám dělá ta zelenina v tom grilu, tak si připravíme to maso na tu roládu. Mám tady takhle zhruba 2 kg mletého plecka, k tomu jsem namlel 20 dek uzeného špeku, takže v poměru zhruba 1:10. No a teď si z toho vytvoříme ten plác, který vlastně bude tvořit tu roládu. Zase je to úplně jednoduchý a nic na tom není. Vezmeme si folii, kterou si rozmotáme. Pokud nemáte folii, tak můžete samozřejmě třeba i na obalu, je to v podstatě jedno, nebo na pečícím papíru. Pěkně si tam to maso vyklopím. Takhle si ho pěkně rozmačkám. Přehnu folii zpátky. No a buď to něčím placatým, nebo takhle válečkem si s tou uděláme krásný plác, kterýho to potom budeme rolovat. Ten váleček má tu výhodu, že si to případně nahrnete tam, kam potřebujete, když se vám to zdá, že to je někde málo nebo moc, tak s tím hezky pracovat. No a takhle pěkně máme připravený zhruba 1,5 cm silný plác, kterýho uděláme tu vlastní roládu. Takže to můžeme teď takhle odhrnout.
Okořeníme si to, samozřejmě to opepříme. Samozřejmě to taky osolíme. Přidáme mletou papriku. Asi tak čtvrt kila nějakého tučnějšího syra nastrouhaného na hrubo. Je dobrý to dávat takhle jenom zhruba do něco málo přes půl, aby vlastně nám tam zbyl ten konec, kterým to potom zavřem a zmáčknem dohromady. No a jdem se podívat, co nám dělá ta zeleninka. No, vidíte, krásně se to všechno dělá, takže ještě chvilku a budeme mít připraveno. No a dál si to posypeme smaženou cibulkou, úplně křupavou, luxusní. Takhle to vypadá, dá se to normálně koupit v obchodě a chutná to úplně super. A v té roádě to bylo úplně něco úžasného. No a zatím, než se nám udělá ta zeleninka, tak si tam můžeme dát takhle sušený rajčata. Je v podstatě asi jedno, jestli máte takovýto úplně sušený, nebo jestli máte ty sušený, sterilovaný, naložený folii, to je v podstatě asi jedno. Akorát ty v tom voleji je potřeba trošku zbavit toho voleje, aby to nebylo tak masný. No a některá zeleninka už bude hotová, tak si jdeme sundat. Tak určitě jsou. Vidíte, krásně se nám dělají ty kobásky. Čili papričky jsou určitě hotový. Je určitě hotový i ten česnek. Vidíte, úplně luxusně. Bude hotová ta cibule. Stejně tak ty jarní cibulky si myslím, že už budou, no už jsou krásně vláčný, takže super. No a necháme tam ještě ty papriky s těma kobásama. Kobásky tedy dáme na stranu takhle úplně, ať se nám nevypečou moc. No a ty papriky ještě chvíli chtějí. Takže jarní cibulky si zbavíme tady těch ošklivých konců. Použijeme vlastně jenom takhle ty základní kusy. Jedna, dva, tohle je menší, tak dáme sem. Tohle nám zbyde, to si pak můžeme dát třeba na brambory. Tak, dál tady máme česnek. Ten si v podstatě takhle úplně jednoduše vymačkáme z těch šupek. Máte tím ušetřenou práci s loupáním. Úplně super. Koukejte, jak to parádně jde. No teď si tam přidáme ty cibule. Klasický. Jenom to nadrobno nakrájíme. Takže trošku žlutý cibule. Trošku červený. Pak tady máme chili papričky, které jsou takhle krásně úplně luxusně ogrilovaný, takže si je slíkneme z té kůže. Nebo šupky, přesně řečeno. Koukej, tak to je úplně báječně. Odřízneme šťopku, no a můžeme ji tam dát klidně takhle v celku. To samé s tou druhou. Já tady mám krásný čerstvý tymián, který jsem před chvilkou trh, pomalu nám končí, tak to je škoda, bude prostě zima, čerstvých bylinek nebude tolik, nemusíme muset kupovat. No a jdem se podívat, co dělají ty papriky. A klobásky radši vyndáme, aby se nám nepřesmažily nebo nepřegrilovaly, aby nebyly moc. No a žlutá paprika už vypadá, že je hotová, tak vezmeme žlutou, pokračovat dál a mezi tím se nám dodělají ještě tyhle ty dvě. Takže kobásku hezky nařežeme, aby byla rovná, takže ji nařízneme vždycky takhle po zhruba centimetru, centimetru a půl. Pěkně horká, pěkně masná, tak si to chytíme do útěrky. Protože samozřejmě ta skroucená kobása by se nám tam blbě potom rolovala. Takže takhle pěkně ji nařízneme, aby byla rovná. Jedna. Takhle perfektně druhá. Tady nám kousek opečený kobásy zbyl, tak ten si sníme.
ta kobása je dobrá. Tak, teď už by to mělo jít upat úplně perfektně. Aspoň teda doufám. Jo, je to dobrý. Takže takovou upem ty papriky. Pěkně si je k tomu přidáme. Vyndáme samozřejmě z toho ty jádra, teď tam nechcem. Dáme tam od každé barvy kousek, ať to máme pěkně barevný. No, přidáme nakrájený jeden hermelín. No, případně tam samozřejmě můžete dát třeba i nivu, kdo máte rádi, nebo kdo, abyste to hlavně jedli všichni, je důležitý, protože tady se ty vůně pěkně prolinou všechny dohromady. Takže je potřeba tam dávat to, co jíte všichni. No a náplň rolády máme připravenou, tak teď tam nezbývá nic jiného, než to zamotat dohromady. Takže začneme tady z té strany od sebe, kdy vlastně to tady všechno máme nahrnutý. Zkrátíme si tu folii, aby nám to tam nepřekáželo. No a pomocí té folie to začneme rolovat. Je potřeba to držet i z boku, aby vám to nevypadalo všechno s bokem ven. Překlopíme zpátky, samozřejmě něco málo nám vypadlo, ale to tam nahrneme, to nebude problém. Teď je potřeba si to tady v tom místě toho konce spojit dohromady, aby to byla jedna vrstva. Aby nám ten spoj pěkně držel pohromadě. No a tady to můžeme už zavřít. No a to samý uděláme i na druhé straně. Dáme si to na prkínko a připravíme si mřížku z anglické slaniny. Zase si natáhneme folii, stejně velký kus, jako jsme měli na tu roládu. No a z klasické anglické slaniny jdeme skládat mřížku. Mřížku máme hotovou, teď do ní předáme tu roládu, dáme na ní trošku hořčice, aby nám jí to ochutilo a hlavně, aby nám ta slanina na tom hezky držela. Pěkně ještě trošku takhle zmáčknu, protože potřebujeme s tu slaninou zabalit samozřejmě i ty boky. Tak, trošku ty plnotučný hořtice. No, roládu se pokusíme takhle pěkně zavinout. No a samozřejmě je ideální teď vzít provázek a tu roládu svázat, abyste měli jistotu, že sám to nerozjede. Tak jsme to nějak zavázali, sami vidíte, že to zavázané je úplně naprd oproti tomu z toho prvního dílu, kdy jsem to měl položený na tom roštu a krásně jsem si to protahoval, tak jsem si byl debil, myslel, že se mi to povede klasicky, když mi to leží, no a samozřejmě u toho mletýho to je úplně naprd. Takže opravdu ideální je dávat to na ten rošt nějaký, když máte, a pěkně to protahovat a jenom to s citem utahovat. Takhle to mám zprasený, zařezaný,
Někde se mi to i prořízlo, no uvidíme, co z toho dopadne, jak to bude vypadat ve finále, co nám z toho vyteče a co nám tam zůstane. No a jdeme to dát do grilu. Grill si uspůsobíme na napřímý grilování, to znamená, dáme si tam pizza kámen jako tepelný štít. Dáme si tam rošt. Přesto dáme druhý rošt, na který budeme dávat tu roládu. No a aby jsme nepřišli o tu šťávičku z toho, tak si tam dáme takhle pěkně pekáček, do kterého nám to bude kapat. No a roládu tam takhle pěkně nahrneme. Tady se mi to protrhlo, tak tím to dám nahoru pro jistotu, no a uvidíme, jak se to bude dělat. Píchneme si tam teploměry, jeden si dáme pěkně takhle na rošt, aby jsme věděli, kolik tam máme, ať tam nemusíme furt líst. No a druhý si píchneme dovnitř. No a budeme to pít na nějakých zhruba 80 stupňů. Máme to tam zhruba hodinku a půl, máme uvnitř 60 stupňů v mase, tak je to paráda, dělá se to krásně. Akorát jsme si dali vařit brambory, no a teďko to vlastně potřebujeme krásně barbecue omáčkou. Vidíte, vypadá to úplně super, slaninka je krásně opečená, samozřejmě jsme si tam nalili trochu vody do toho pekáče, aby se nám to nepřiškvařovalo, aby jsme měli nějaký pěkný výpek. No a teď to potřebujeme barbecue omáčkou a necháme ji tam pěkně zajít a bude to úplně perfektní. Provázky nám pěkně povolily, tak je to dobře. Nebudeme je mít zařízlý, jak jsem to blbě utáhl. Ale stejně se obávám, že to bude na dvě půlky, tady jak je to prasklý, tak s tím asi nic neudělám, takže to budeme muset opatrně sundavat. Zavřeme, no a necháme to dojít na těch 80 stupňů a dovaříme brambory a budeme podávat. Tak po dvou hodinách to máme vyndaný, zbavíme to těch provázků a budeme porcovat. Samozřejmě, jak jsem to hodně utáhl, tak to někdy máme zaříznutý, tak to není úplně dokonalý, no ale snad se to povedlo. No a jdem do toho říznout, tak vidíme, jak fantasticky to vypadá vevnitř. Wow! Krásně šťavnatoučký, no, nádherná delikatesa, koukněte na to. No a samozřejmě nezbývá nic jiného, než to ochutnat. No, naprosto perfektní, lehce pálivý, všechny ty chutě těch věcí, co jsme tam dali, se krásně prolínají dohromady, takže úplně super. No a takhle perfektně vypadá naše roáda s bramborem, s tou jarní cibulkou, co nám zbyla. Přelili jsme si to trošku toho výpeku, co z toho vykapá, no a naprosto famózní záležitost. Tak dnešní jubilejní díl máme za sebou, udělali jsme si vlastně jídlo, který už jsme dělali, sice trošku jinak, ale vlastně ten základ je pořád stejný. No a teď samozřejmě můžete porovnávat, který se vám líbí víc, který míň. Samozřejmě, který to video se vám líbí víc, který míň. Pište dolů do komentářů, co se vám líbí, co se vám nelíbí, lajkujte. Zase někdy příště se uvidíme. Tak to je dneska všechno, mějte se a příště ahoj.